Teď nevím, po tom příběhu pro děti, jestli vám svým kázaním taky nevyrazím dech. Protože mám trošku problém. Pokud nechci mít evangelikální kázání a mluvit o lacíné Boží milosti, tak mám opravdu problém. Protože když budu mluvit na téma nepokradeš, tak mnozi, kteří mne poslouchají a mají problém s tím, že jsem tam něco si přivlastní, řeknou, tak on šije do mě, on mluví o mě. Pokud budu mluvit o cizoložství tak a flirtovaní, tak ti, kteří s tím mají problém nebo měli v minulosti problém, tak řeknou, on mluví o mě. Když budu mluvit o úctě k rodičům, tak budou mít problém ti, kteří nectí své rodiče a jsou proti rodičům nebo proti jednomu z rodičů a chovají se k ním neúctivě. Když budu mluvit proti alkoholu a kouření, tak si budou myslet ti, kteří s tím mají problém, že mluvím zase proti ním. Když budu mluvit o smíšených manželstvích, tak budou mít problém zase tím, kteří se do takového manželství dostali a budou mít pocit, že mluvím o nich. A když budu mluvit proti přejdání a škodlivosti síru, tak budu mluvit sám sebe. A tak bych mohl pokračovat dále. Minulý týden jsem byl na navštěvě u bratra Kovačíka a bratr Kovačík, jelikož ví, že mám rád Syry, tak mi začal přednášet o tom, jak jsou Syry škodlivé a že bych s tím něco měl dělat. Neposlouchalo se ví to moc dobře. Proč myslíte? Proč se mi to neposlouchalo dobře? Protože ty síry mám rád. A tak zjišťuji, že každý z nás máme s něčím problém a je to jen otázkou, za tento problém chci řešit, nebo ten hřích. Chci řešit a zanechat toho, nebo jej chceme mít rádi, oblíbit si to a budeme hledat důvody, proč to, co děláme, je správné a budeme to třeba hledat i. V božím slově. A tak zjišťuji, že se poslední dobou bojím hovořit Božímu lidu o nešvarech, které začínají být normální v Boží církvi mezi Božím lidem. A často slyším takovou obhajobu od lidí, kteří třeba byli napomenutí, že byli špatně napomenutí, bez lásky, a nebo říkáme, co ty nám chceš mluvit, podívej se na sebe. A kolikrát mají pravdu. Doba se hodně změnila. Vzpomínám, jak moje babička mi vyprávěla příběh, který se zdál tady v modlitevně v vo Vojkovicích. Byla to ještě stará modlitevna, tam, kde není šatna, tak tam byl zbor. A tam měl kazání náš průkopník, který v podstatě ten zbor nechal vystavět na svém pozemku, bratr Ignác Koloničný. V té době byl starším zboru a měl kázání na téma Nepřipodobňujte se světu tomuto. A nějak tak v půlí kázaní zavolal dvě sestry, tam ještě stupeň nebyl, ale předkazatelnu. Jedna sestra, co měla sukni pod kolena a druhá, co měla sukni nad kolena. A přišli, Aby přišli dopředu. A teď jim říká těm členům, bratři a sestry, která z těch dvou je adventistka, co si myslíte? Bylo tvrdé. Co myslíte, bratři a sestry, co následovalo potom? A nebo jsem si tak to přenést do dnešní doby. Co by nasledovalo teď? Tak při nejmenším by ten starší zboru byl pozvaný na výbor a tam by mu udělali ty, ty, -ty nebo by ho možná dali do kázně. Další věc, co by se stalo, ta divenka by odešla ze zboru, A už by víc nepřišla. Jak to dopadlo drisí? Dívenka přišla příští sobotu do sboru se sukni pod kolena. A jelikož jsem věděl, o kterou sestru se to jednalo. Tak vím, že ta sestra byla velmi bohabojná do konce svého života, a vedla i bohabojně. Všechny své děti a byla to velice skromná žena. Víte, trápí mě některé nešvary v naší církvi, ale taky i moje, se kterými si nevím rady. A tak chodím do přírody. Chodím večer, chodím někdy v noci a rozmlouvám s Bohem. A prosím ho o vedení našeho sboru. Naši církve. A kolikrát Bohu vyčítám, proč mi dal takovou tu vlastnost, že já všechno vidím. A někdy to vidím i dopředu. Předvídám, co se může stát. Proč, nesem, proč mě nechále třeba ostatní, že si toho nevšímají, že to nevidí a je jim to jedno? A tak jsem to vyčítal o panu Bohu. A přitom po jednom takovém e, problému, který jsem viděl v naší církvi, tak jsem si říkal, a mi už to je úplně jedno, ať si ostatní chodí třeba po hlavách. Mi to je jedno. Pane Bože, už nemám sílu nějak to řešit a ať si dělají, co chtějí. Já se za ně zodpovídat nebudu. A víte, přišla mi na mysl jedna věta, která se často používá. Používají to rodiče vůči svým dětem, když se třeba ožení nebo vdají. Nebo když si vyvolí svoji cestu. Tak říkají, je to tvůj život, dělej si, co chceš. A taky já jsem vyslovil tu větu, je to jejich život, a si dělají, co chtějí. A víte, co mi přišlo na mysl? Co říká Kain, když se ho Bůh ptá na svého bratra? Genesis 4.9. I řekl hospodin Kainovi, kde je Abel, bratr tvůj? Který odpověděl, nevím, což pak jsem strážný bratra svého. A přišla mi na, mysl, na mysl další pasáž z Bible. Ezechiel 3.18 řeknuli o svévolníkovi zemřeš a ty bys nepromluvil a svévolníka nevaroval před jeho svévolnou cestou, aby ho přivedl k životu, ten svévolník zemře za svou nepravost, ale za jeho krev budu volat odpovědnosti tebe. Jestliže budeš svévolníka varovat, ale on se od své svévole, svévolné cesty neodratí, zemře pro svou nepravost, ale ty jsi svou duši vysvobodil. Když se odvrátí spravedlivý od své spravedlnosti a bude se dopouštět bezpráví, položí mu do cesty nástrahu a zemře. Jestliže jsi v jeho říchu nevaroval, zemře a nebude pamatováno na jeho spravedlnost, kterou konal, ale za jeho krev budu volat k odpovědnosti tebe. Jestliže bys však spravedlivého varoval, aby neřešil a on přestane řešit, bude žít, protože se dal varovat, ty jsi svou duši vysvobodil. Bratři a sestry, byl jsem vyzván, abych mluvil o jednom tématu. Některými z vás jsem byl vyzván. A vůbec se mi do toho nechtělo. Protože nevíme, neví, jestli to má vůbec smysl o tom tématu hovořit. A taky se udivují nad tím, že se mezi božím lidem o tomto tématu bojím hovořit. Stalo se to před několika lety, když jsme jeli na volejbalový turnaj do Znojma a jel jsem s kamarády na ten turnaj. A teď nastala taková diskuze ohledně Vánoc. Jel s námi jeden bratr, který vehementně obhajoval slavení Vánoc. A tak jsme se mu snažili o tom vyprávět, odkud je původ, proč vlastně ty Vánoce vznikly a e, jaký to má smysl, to slavení Vánoc vůbec. Ale on vedl stále svou. Víte ale, čím nás nakonec ohromil? A bylo to takové jeho vyznání. Hoši, já vím, že máte pravdu, že je to pohanský svátek. Ale když mi se to tak líbí, a to je problém většiny z nás, nás lidí, kteří nechtějí bojovat se svým hříchem, to je to, že si ten hřích zalíbili, nebo že se jim to líbí. A teď to říkám obecně o hříchu nebo o zlozicích, které máme, nejenom o slavení pohanského svátku. Mně se to líbí a je to pěkné, tak to musí být dobré, protože Pán Bůh nám dává pěkné věci. A tak si hledáme cestu, jak si tento hřích, co se mi líbí, obhajit Bibli nebo citáty Ellen Whiteové. Víte, kdo měl v biblických dobách s tím problém? Mně se to líbí. Samson. Ale já nebudu mluvit o Samsonovi. Budu vzpomínat ještě jeden příběh, co bylo na pohledění krásné. Tento problém měli už naši první lidé na této zemi. Genesis 3.6. Když tedy žena viděla, že onen strom je dobrý k jídlu a lákavý na pohled strom žádoucí k nabití rozumu, vzala z jeho ovoce a jedla. Dala také i svému muži, který byl s ní a on také jedl. Lákavý na pohled. Je zajímavé, že Satan zautočil na první manželský pár. Na chuť, síry, ale taky na pohled. Lákavý pohled, strom žádoucí. Víte, čím více studují Boží slovo, tak zjišťují, že Satan je mistr podvodu a falše. Nabízí, vám, nabízí nám škaredé věci nebo pěkné? Když jsem byl malý chlapec, tak jsme šli jednou v zimě na procházku a teď jsme viděli za okny, protože v té době, když se Vánoce slavili, ještě to nebylo na zahradách a v oknech a na střechách a všude možně, kde teď, to je teď se blízká všelijaké světelka, byly to za okny a byly tam vánoční stromečky, ale už i v té době pěkně svítily a tak mi jako malého kluka mi to lákalo a díval jsem se do těch oken a moje maminka to viděla a říká, líbí se ti to? A já říkám, jo, líbí se mi to. Protože se mi to opravdu líbilo. A v té době mi maminka, já jsem ještě možná do školy nechodil, začala vysvětlovat, že, že Satan umí udělat krásné věci a že je to pohanský svátek, kdy je znesvěcen Pán Bůh. Já jsem tomu nerozuměl v tomto věku, ale věřil jsem v svoji matce a tak jsem později ve škole neměl problém říct spolužákům a učitelům, že Vánoce neslavíme, když se mě ptali, co jsem dostal k Vánocům. O to víc mě překvapil v pozdější době článek našeho předního teologa, že mu to bylo nepříjemné, když se ho děti ptali, co dostal k Vánocům, tak si musel vymýšlet. Když jsem chodil do první třídy, tak paní učitelka vyzvala nás, abychom každý z nás zaspívali na stupínku v rohu byl stromek, my jsme měli přijít na stupinek a teď jsme měli zpívat koledy. A já jsem žádnou koledu neznal, protože my jsme Vánoce neslavili. No tak Kájo, pojď, postavila mi na stupeně, já jsem nevěděl, co mám zpívat. Já říkám, já neznám žádnou koledu. No tak neznáš nějakou píseň? Tak co myslíte, co jsem zpíval? Nechte dítě jítí ke mně, pravý pán. A tam si můžete přečíst na nástěnce na, na, nástěnce, na slajdu, jak to pokračuje dál. Já jim chystám v nebi krásný věčný stán. Tak vás sladce volá dítky pan hlas, o, kdož chtěl byt, líti rychle dokud čas. Hledejte jej pilně ve jeho mladosti, on vás obdaří pak věčnou radostí. Od něho se dejte poslušně vždy vést. Poznáte, jak věrný a jak dobrý jest. Vzpomínám na to, jak učitelka zůstala zaražená, a volala pana ředitele, svého manžela. Bater Batek s ním velice nedobré zkušenosti, nebo měl kdysi, protože byl to tvrdý, hodně tvrdý komunista a vím, že i Láďa si vytrpěl taky. A víte co, já jsem tu písal musel zpívat znovu. A teď jsem viděl, jak ten tvrdý komunista pláče. Nevím, co to na něm zanechalo, nebo jestli nezanechalo. A teď bych chtěl pokračovat dál. jak jsem už řekl, Satan je mistr v napodobeninách a falších. Satan umí zvlášť přitáhnout a držet, nepustit. A působí na nás různými lákavými a třpitivými předměty. Taky libeznou hudbou. Možná, že jste si to neuvědomili, protože jste s tím neměli problém, ale můžu vám říct, že když jsme byli na učilišti a pak jsme šli s Hirkou Klodou a měli jsme v kapse dvě koruny. A teď jsme viděli točenou zmrzlinu. No jo, za dvě koruny ona stála korunu 40 v té době. Tak to jsme nemohli koupit. A tak nevím, koho z nás už napadlo. Na náměstí v místku byla kdysi Saska a tam měli jeden jediný automat. Dneska těch automatů je hodně. A on blikal světelkama a lákal. A my jim, tak zkusíme tam dát ty dvě koruny, možná, že něco vyhrajeme a koupíme si zmrzlinu. A jsme tam ty dvě koruny hodili. no, taky ráchod a teď se zašli sypat peníze. 32 korun jsme vyhrali. Teď co to bylo peněz v té době pro dva kluky, kteří měli dvě koruny v kapse? Ty bylo tolik peněz to bude zmrzlin. Víš co, ale zkusíme tam dát, jestli ještě něco nevyhrajem. Bratři a sestry, koupili jsme si tu zmrzlinu nebo ne? Nezůstala nám ani koruna. A od té doby jsem poznal, jak Satan dovede lidi vtáhnout do svých osidel. A díky Bohu za tu lekci. Protože Můžu vám říct, že jsem dělal e, v jedné herně. Byl tam mladý muž, který se velice rozčiloval, že nevyhrál. Kopal do automatu a já jsem té service, nebo já nevím, jak to tam nazvat, té obsluze říkám, jako proč ho nevylodíte, když on vám to tady rozbije. Bylo 10 hodin ráno a ona říká, pane, on nám tu nechal, bylo to po revoluci těsně. Jo? A on nám tu dneska nechal 60 tisíc, já si ho nemůžu vyhodit. Tak dovede Satan přilákat na různé e, světelka. A vidíme to na diskotékách, na různých zábavách. A tak taky víme, že Satan změnil Boží zákon. Víme, že nahradil slavení soboty, a ustanovil, kterou ustanovil Bůh, jako den odpočinku za pohanský den slunce, svěcení neděle. Víte, sobota byla takovým vrcholem stvoření, takový, jestli si vzpomínáte na přednášky bratra Dudy, takovým narozeninovým dnem, co udělal Satan? Změnil boží zákon skrze člověka za den oslavy slunce. A mnoho takzvaných křesťanů dnes nesvětí sobotu jako boží den, ale pohanský den slunce neděli. Můžeme si otevřít Exodus 28, kde je Napsaný Boží zákon a budu číst od 8. verše. Pamatuj na sobotní den, aby ti byl svatý. Šest dní budeš pracovat a dělat všechnu svoji práci, ale den sedmý, jedném odpočinku zasvěceným hospodinu tvému Bohu, nebudeš dělat žádnou práci. Ty, tvůj syn, ani tvá dcera, tvůj otrok, ani tvá děvečka, tvé dobytče, ani přistěhovalec ve tvých bránách. V šesti dnech totiž hospodin učinil nebe i zemi, moře a všechno, co je v nich, ale dne sedmého odpočinul. Proto hospodin požehnal sobotní den a posvětil jej. Často jinověrci říkají, že sobota byla přibýta na kříž, nebo vůbec boží zákon, že byl přibýty na kříž. Co na to, pán Ježíš? Najděme si Matouš 517 až 20. Nedomnívejte se, že jsem přišel zrušit zákon nebo proroky. Nepřišel jsem zrušit nebrž naplnit. Amen pravím vám. Dokud nepomíne nebe a země, nepomíne ani jediné písmenko, ani jediná čárka ze zákona, dokud se všechno nestane. Kdo by tedy zrušil jediné z těchto nejmenších přikázání a tak učí lidi, bude v království nebeském vyhlášen za nejmenšího. Kdo by však zachovával a učil, bude v království nebeském vyhlášen velkým. Nebo pravím vám, nebude-li vaše spravedlnost o mnoho přesahovat spravedlnost zákonníků a farizeů, jistě nevejdete do království nebeského. Bratři a sestry, existuje naše země? Existuje nebe? Existuje. Tak platí ten boží zákon nebo ne? Ale Satan věděl, že v celé historii jsou lidé, kteří se nenechali zvyklat tím, tím nařízením, že se má světit neděle a světili den ustanovený samotným Bohem sobotu, který, který, byl vydaný v zákoně na hoře Sinaj. Satan uvažoval jak na ně, na ty lidi, jak je zlákat. dostal dobrý nápad. Víte, a já se obávám, že mnozí z nás jsme mu skočili na On si řekl, když se mi to nepodařilo změnit ten u těch lidí tu sobotu na ten první den, slunce, první den v týdnu na den slunce, Tak to udělám jinak. Sfalšuju falešný den narození Ježíše Krista. A zrovna to učím na den slunovratu. Den slunce. A udělal to velice působivým a krásným dojmem. A zase část lidí se na tento podvod nechala zlákat. Možná vnímáte i vy, kteří Vánoce máte za pohanský svátek, že svým způsobem se to dotýká i nás. Máme volno, v obchodech se koupí to, co se třeba přes rok koupit nedá, v obchodech zní váhodná hudba a tak podleháme tak nějak vnitřně i my. Takovým těm kouzel, kouzel, kouzelným Vánocům, jak se říkalo. I když si myslím, že ta doba už je dávno pryč. Protože jestli jste ten týden šli nakupovat do města, tak bláznoství. Já jsem chtěl jít koupit chleba, nedalo se. Víte, lidé nebo v Vánoce dostali takovou nálepku, že se všichni lidé chovají k sobě slušně, že se mají všichni rádi, jenom ten týden, nebo ani možná ten týden ne. A tak je to lákavé i pro ty, kteří Vánoce nic neříkají. A tak si všímám toho, že si často říkáme, a co je na tom špatného, že si sednem a budeme vzpomínat na ten štědrý večer to narození tohoto spasitele, Pána Ježíše. Žít přece třeba se věnovat dětem, manželce. Je to takové, zdá se, ušlechtilé, ale bratři a sestry, jak to, že jsme my, někteří křesťané, vyměnili zahajování soboty, kdy tohle to všechno chce s námi náš stvořitel zažívat, prožívat každý pátek takovou tu atmosféru rodinnou, s manželkou, s dětmi, za zpěvu našich hlasů, dětí. A podobně jako tento svět, čekáme na Vánoce, abychom prožili nějakou zvláštní atmosféru. Proč jsme vyměnili 52 nebo 53 krásných patečních večerů, které můžeme strávit se svým stvořitelem, za jeden jediný večer u pohanského datumu a někdy taky symbolu. Je zajímavé, a teď budu mluvit do vlastních řád. že spousta adventistů, kteří dali stranou Rady Ducha Prorockého a když Zkazatelný občas zázní nějaký citát z ducha prorockého, tak pomalu mají osypky na svém těle, když to slyší. V období Vánoc dobře znají citát Ellen Whiteové a odvolávají se na něho. Přiznám se, že nevím, proč pán Bůh nezjevil Ellen Whiteové skutečnou pravdu o vanocích. Možná to může být, ale je to moje takové možná. To může být podobné jako příběh o rechabických, kdy Jeremiáš dostal pokyn od Boha, aby jim dal napít vína v chrámě. Co udělali rechabičtí? Řekl to prorok, řekl to pán Bůh. Rechabičtí neposlechli. Jak je to možné? Protože Pán Bůh je zkoušel a oni ve zkoušce uspěli. Ale zpět k citátu Olen Vajtové. Přečtu jenom část, která třeba mně úplně stačí. Oznamila jsem své rodině a přátelům, že si nepřeji, aby mi k narozeninám či k vanocům davali jakékoliv dary, pokud mi je nedovolí vložit do Boží pokladny na podporu misie. Duch prorocky dokonce hovoří i o dávání dáru k narozeninám. Ale to je na další kázání. Možná bych mohl použít Ježíšova slova u Jana, 30, eh, u Jana 16. kapitole 12. verši. Ještě mnoho jiného bych vám pověděl, ale nyní by se to neunesli. Víte, já vidím velký upadek naší církve ve více věcech, ale vzpomínám si na úkoly sobotní školy, kdy jsme ještě mývali nový úkol na jednu třídu, jak tady vystupoval bratr Ladek Vojnar. A on tam v té sobotní škole jednou řekl, začal hovořit, bylo to před Vánocemi, o tom, jak začíná být problém ze svěcení Vánoc a jak začíná v cizině se světit Vánoce. A vzpomínám si, jak někteří, ještě v té době mladí, vyskočili a říkali, co nám tu vykládáš takové hlouposti, že tam nás Německo nezajímá, až to tady bude u nás, tak potom budeme proti tomu bojovat. Bratři a sestry, a já čekám. Kdy ti to bratři začnou bojovat proti těmto pohanským svátkům? A víte co? Zjišťuji, že se na to nějak nemůžu dočkat. A naopak vnímám, že pomalu a jistě podleháme všichni atmosféře Vánoc a když ne my, tak naše děti. A pomalu odsouváme mezníky našich otců. Jak je možné, a to si vzpomínáte, mnozí z vás, když jsem chodil do mládeže, řešilo se tady jednou s jedním mladým mužem to, že nebude vystupovat na novoroční program, protože to považoval za pohanské. Jak je možné, že zhruba po 35 letech dnes ho vidíme u Vánočního stromu s rodinou a stejně vehementně, jak obajoval tady to, že Novoroční program, že je to pohanské, tak stejně vehementně teď obajuje slavení Vánoc. Jak je to možné? Co se s náma stalo? Děláme vánoční koncerty, které nemají nic společného s myslíní prací. Děláme půlnoční zhromáždění, zpíváme koledy děláme benefiční koncerty, kde oslavujeme falešný den narození Ježíše, oznamujeme z našich kazatelen, že začíná čas vánoční, místo toho, abychom oznamili, že svět slaví pohanský den slunovratu. A co mě děsí? Víte, zažívám takové zajímavé věci kdy na jedné straně se odsuzuje, můžu říct to plným jménem, bratra Vargu, že vzpomíná židovské svátky. A že, si je, že je připomíná lidu božímu. Neslaví, že je připomíná lidu božímu. A na druhé straně naši vedoucí slaví pohanské svátky a to je v pořádku. A tak se pomalu a jistě dostává do našeho podvědomí, že opravdu pán Ježíš se v této době narodil a stává se opakovaná lež pravdou. Víte, když je začíná ta doba pohanského svátku, tak na mě to působí velice špatně. A možná, že mám podobně taky osypky na těle z toho, protože ať si otevřete jakou reklamu, jakoukoliv reklamu, tak je bráno Boží jméno nadarmo my jsme si tak nějak na to zvykli. Zesměšňováno. To ne je, že je bráno nadarmo, ale doslova zesměšňováno. V každém blahopřání, na co se kde podíváme, všude je boží jméno bráno nadarmo. Potom další věc, co jsem si všimnul, mají to být svátky klídu a míru. Jsou to svátky klídu a míru? Víte, je zajímavé, že o Vánocích, a to je normálně ve statistice možno dohledat, je nejvíce sebevražd, protože se lidí. Cítí osam, osamělí. Často se učíme v sobotní škole a učíme se i v dnešní době o hříších Izraele. A často nechápáme, jak mohli tak dalece zajít. Ale obávám se, že děláme úplně stejně, nebo žijeme úplně stejně, nelí někdy ještě hůře. Je zajímavé, že já to pozoruji i na sebe a děcka mi to občas vytknou, protože si pamatují moje postoje různé, že když stárneme, jako bychom ustupovali v některých věcech. A jako bychom ztratili ostražitost. A víme z Bible, že se to stalo mnoha izraelským králům přišel mladý král, který se bál hospodina, nechal vysekat háje, skazil vysosti, rozbíl to všechno, ty oltáře. Co se stalo, když se staral? Nechal je zpátky postavit. A to bylo u několika izraelských králů. Stavěl modlosužebné háje, které kdysi zbořil. Jaký byl příkaz, když Izraelite vstupovali do kananejské země? Pata Možíšova 12.2. Naprosto zničte všechna místa, kde národy, které vyhaníte, sloužili svým bohům, ať už na vysokých horách a na navrších, nebo pod kdejakým košatým stromem. Co udělal Izrael? Druhá paralipomenon 28.4. Obětoval a pádil kadidlo na posvatných vyšinách návrších a pod kdejakým košatým stromem. Klademe si otázku, co je na tom špatně, když si vzpomeneme na Pána Ježíše. V té úvodní písni jsme zpívali, že máme každý den vzpomínat na Pána Ježíše. Nejenom jednou za rok. Často slyším taky od obhajců Dvanáct, že jsme se sešli jako rodina, a četli jsme si z Bible a vypravili zkušenosti. Co je na tom špatné? Datum, bratři a sestry. A pokusím se vysvětlit, proč. Proč Pán Bůh určil Izraelí svátky a přesně určil i datum, kdy se mají slavit. Proč nám Pán Bůh nezjevil datum narození svého syna, když to bylo tak důležité? Proč se měli Izraelité varovat slavit svatky pohanu? Někteří obhajci Vánoci ale řeknou, my nemáme stromeček, nedáváme si dárky, pouze si uděláme večeří, posedíme s rodinou, s přáteli a vzpomeneme si na narození Ježíše. A je to jedno, jestli to je ten den nebo není. Trochu mi to připomíná zas oběť Kajina. Je to jedno, co budu obětovat. Hlavně, když obětuji, a taky mi to připomíná syny Áronova. čtvrtá Možišová, 10. 1. Aronovi syno, synové Nadab a Abiju vzali každý svou kadidelnici, dali do ní oheň a na ní položili kadidlo. Přinesli před hospodina cizí oheň, jaký jim nepřikázal. I vyšel oheň od hospodina a pozřel jej, takže zemřeli před hospodinem. Moží řekl Aronovi. Toto mluvil Hospodin, na těch, kteří jsou mi blízko, ukažu svou svatost, před veškerým lidem osvědčím svou slávu. Aaron mlčel. Desátá kapitola, desátý verš. Musíte rozlišovat svaté od nesvatého a nečisté od čistého. My jsme si řekli, taková hloupost. No tak nezebrali oheň z, z oltáře nebo já nevím, odkud to. Brali z, z chrámu a zebrali oheň od někud jinut. Od co na tom je špatného? co Oheň jako oheň. A tak i my si říkáme, den jako den? A dostáváme se do, na tenky let, protože není den jako den. Bratři a sestry, budeme dělat, co se nám líbí nebo se budeme ptat hospodina našeho bova, co děláme a zda, co děláme, je to správné? Odejdeme z dnešního kazaní pohoršení nebo necháme na sebe působit Ducha Svatého? Vím, že to není tak snadné, protože možná, že i vaše, vaši rodiči, rodiče nějak světili ty Vánoce. Možná, že už měli v té době nějakou tu větvičku, toto to zrnko diáně davali na Vánoce do svých domovů. Víte taky, co je zajímavé, že před 200 lety v Americe slavení Vánoc byl trestný čin. Protože pokladali to za pohanský svátek. Kde je Amerika dnes? Pohané měli dva takové bohy, které uctívali a většinou se to prolinálo společně. Byl to Bál a bohyně Astarot, Ištarat. Nový překlad říká. Byl to Bál, to bylo svěcení boha slunce a potom byla to žena svěcení bohyně plodnosti. A ty při těch svatcích se pak dělali různé orgie. A je zajímavé, že Satan vytvořil pohanský svátek, který nemá nic křesťanský společného, ale zautočil i na židovský svátek, slavení Velikonoc, a vtlačil tam pohanské zvyky, jako je vajíčka, šlehaný prutem, polevání vodou. Římanům 11.2. Bůh nezavrhl svůj lid, který odedavna znal. Znáte přece vyprávění písma o tom, jak si Eliáš Bohu stěžoval na Izrael. Pane, tvé proroky pobílí a tvé otáře zbožili. Zůstal jsem jen já a i mě usulí o život. Jak mu tehdy Bůh odpověděl? Ponechal jsem si sedm tisíc mužů, kteří neklekali před bálem. Stejně tak i nyní zůstala hrstka vyvolených milostí. Je to díky milosti, neskutkům, jinak by milost už nebyla milost. Co dodat? Izrael stále nenášel to, co hledá. Vyvolení toho dosáhli, ale ostatní byli zatvrzelí. Jak je psáno? Bůh otupil jejich ducha, jejich oči dodnes nevidí, jejich uši neslyší. A David říká: Jejich stůl, ať se jim stane léčkou a pastí, kamenem urazu a odplatou. Vánoce oslava bále. Chcete se, bratři a sestry, připojit těm sedmi tisícům, kteří nesklonili své hlavy před bálem? Chtěl bych to ukončit jedným biblickým prohlášením u Jozue 24.15. Pokud se vám, líbí, vám ale nelíbí sloužit hospodinu, veverte si dnes, komu budete sloužit ať už bohům, který sloužili vaši otcové za řekou, nebo bohům emorejců, v jejich zemi bydlíte. Já a důmůj však sloužit budeme hospodinu. Moje přání je, aby jsme odcházeli s tímto heslem. Já a dům můj sloužit budeme hospodinu. Amen.